Hledáš skvělé místo, kde bys mohl bydlet a chceš být v centru Plzně hned u samotného náměstí? Chceš něco dostupného, ale zároveň na úrovni? Pojď si prohlédnout náš byt Boom Room, který ti nabízí více než bydlení. Připravili jsme pro tebe designový nábytek. Máš tak k dispozici plně zařízené pokoje, anebo si můžeš pokoj zařídit podle svého. Na práci nebo surfování tu máme pro tebe vysokorychlostní internet. V kuchyni jsou pro tvé maximální pohodlí připraveny 2 myčky nádobí a nechybí ani kávovar. Vybrat si můžeš z několika typů útulných pokojů, máme jich tu celkem 9. Prádlo? Žádný problém, máš tu přece pračku i sušičku. Náš byt je v absolutním centru města, v bezpečném a klidném domě a okolo tebe je úplně všechno. Využívat můžeš restaurace se skvělým jídlem, obchody, kavárny, parky, kluby a fitness centra. Minutu od domu jsou univerzity, knihovny a divadla. A hned na konci ulice jsou sady 35níků, tvoje spojka po městě. Tak se přidej k nám a staň se součástí naší komunity. Rezervuj si svůj pokoj hned dnes a zažij bydlení, které ti změní život. Těšíme se na tebe v Boom Room.